Město Hradec Králové bude pojmenovávat v tom následujícím období některé ulice nebo lokality. Proč k tomu vlastně dochází? Tak jak ve městě Hradec Králové, tak vlastně v celé republice začal platit zákon o základních registrech. Je to zákon 111 z roku 2009 a tyhle ty základní registry využívají veškeré orgány veřejné moci při své činnosti. V těchto těch zákonech. Jeden z těchto zákonů je i zákon územní identifikace adres a nemovitostí. Tady musí být zavedeny pouze adresy, které jsou oficiálně vedením města schváleny. Tím, že v Hradci Králové jsou lokality, které nebyly oficiálně pojmenované, musíme přistoupit k pojmenování těchto lokalit. Můžeme to konkretizovat, konkrétně které lokality nebo kterých lokalit se to dotkne, nebo ulic, nemyslím úplně přesně, ale jenom zhruba. Jedná se to například o chatové oblasti, zahradkářské kolonie, různé chatové spolky, které jsou víceméně v okrajových částech města Hradec Králové. Jsou to nemovitosti, které jsou označené číslem evidenčním a ne číslem popisným. Tyhle lokality mají povětšině neoficiální názvy a my vycházíme právě z toho neoficiálního názvu. Když v té lokalitě je víc občanů hlášených k trvalým pobytu pod jedním názvem, tak se snažíme dát ke schválení ten název, aby co možná nejméně lidí se to dotklo. Co konkrétně to bude znamenat pro obyvatele v těch místech, kde se nově bude pojmenovávat? Tak v těch místech nebo v těch lokalitách, jedná se o lokality, které, jak jsem už říkala, jsou označeny Ečkem, čili jsou to rekreačné oblasti, rekreačné chalupy, kde jsou lidi hlášeny k trvalému pobytu, budou muset si vyměnit své občanské průkazy. Budete nějak obesílat tyhle ty osoby vlastně, nebo budete je o tom informovat? Samozřejmě, každého, kterého občana se to týká, dostane od nás písemnost, ve kterém ho upozorníme, že má nesprávné adresní místo ve své občanské průkazu a vytvoříme mu také podmínky, aby mohl co možná nejrychlejc a nejjednodušejc si ten svůj občanský průkaz vyměnit.